ti krásné Vánoce a spoustu dárečků, ale hlavně pohodu, štěstí, radost a lásku. Užij si Vánoce, ahoj! Takže čusák, lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude ze Shakes and Fidget a pokud dobře víte, tak včera vyšla S29, na které teďka právě hrají. Ve 4 hodiny včera vyšla. A takže teda od včerejška na ní hrají a uvidím, co nového se tu změnilo za tu dobu. Tak. Doufám, že se vám tady to video bude líbit. Jestli ano, tak když tak můžete zanechat like, odběr a komentář. A když tak dolů do komentářů mi můžete napsat, kdo tady hraje. Budu ráda. Když tak bychom vás mohli pozvat i do cechu. Jmenujeme se tu Rockford. A je nás tu takhle. Jo, já jsem 9, takže budu muset zamakat trochu. Já jsem to teďka nehrála. Až teďka, no. Takže fakt budu muset máknout. Trošku si to tu vylepším. Statíky. Tak. Zbytek hodíme sem. Tak, tak. Doufám, že se vám teda video bude líbit. Jestli ano, tak když tak zanechte like. To už jsem vám vlastně říkala, takže se nebudu opakovat. Tak. Jo, já bojovat teďka nemůžu, když jsem si dala úkol. Takže takhle. Jste v našem cechu. A jsme na pozici 131, chceme se dostat výš. Doufám, že se vám teda video líbilo, když tak zanechte like, odběr a komentář, budu se s váma loučit. A zdravím Nikčí, doufám, že dneska se vám splní všechny přání, co jste si přáli a tak. A přeji vám šťastný Vánoce a hlavně bohatého Ježíška, který dneska přijde večer. Jen k těm, kteří nezlobili teda. Ty, co zlobili, bohužel mají smůlu. Já dělám si jen srandu. Takže tak asi. Dneska můžete očekávat víc videí. Doufám, že se vám budou líbit. Takže zatím čusák.